Krásné odpoledne, všechny tady vítám na svatbě Linky a Zuího a za oba bych vám chtěla poděkovat, že jste sem dneska dorazili a o tom, abychom si s nimi užili ten jejich nejkrásnější den. Zuí byl v mém životě vždycky někdo, ke komu jsem zlížel, ale jako menší jsem to nedokázal tak dobře procesovat a hlavně jsem to neuměl vyjádřit. Mẹ cảm thấy rất vui và hạnh phúc vì chứng kiến cái tình yêu của các con đến với nhau rất tự nhiên, nhẹ nhàng và đầy tình cảm, đầy yêu thương. Moje Link, 19. února 2021 se můj život navždy změnil. Byl to den, kdy jsem snad po 20 odmítnutích slyšel své první ano. Ano, že budeš moje holka. Zuí, kdyby mi někdo před pár lety řekl, že tady jednou spolu budeme stát, nechtělo by se mi tomu věřit. Ne proto, že bych si to neuměla představit, ale protože jsme dva úplně odlišní lidé. Měl jsem tu čest poznat tě nejen ve chvílích, kdy bylo všechno lehké a krásné, ale i v těch těžších. A právě tehdy jsem pochopil, jak úžasná žena vedle mě stojí. Jak silná, chytrá, laskavá a milující žena jsi. Možná neříkám miluji tě tak často, pro mě ta slova nikdy nebyla obyčejná, znamenají pro mě závazek, jistotu a domov. Vám oběma přeju, abyste si v manželství uchovali to, co dneska vidím, vzájemný respekt, podporu a tu radost, kterou teďka sdílíte. Với chị ấy, điều quan trọng nhất mà người đàn ông nào cũng cần phải có ấy, là phải tử tế. Và chị tin rằng tất cả mọi người ở đây đều công nhận rằng Duy rất tử tế. Přejeme ti jen to nejlepší do tvýho manželství, ať vám to všechno klape a máme tě hrozně rádi. Strašně moc. A chybíš nám. Chybíš nám, rádi bychom tě viděli častěji. Před všemi chci říct něco, co myslím úplně celým svým srdcem. Miluji tě. You are a picture and every piece seems to fall into place. Přejeme vám jen to nejlepší do manželství, ať jste šťastní. I will never be the same. Chceme popřát všem domovolnělům všechno nejlepší. Přesně tak. A hodně zdraví, Hodně peněz. A hodně peněz. Dneska tu stojím jako tvůj mladý bráška. Chci ti za všechno poděkovat. A já jen vím, že od chvíle, kdy ty jsi přišel do mého života, se vedle tebe cítím víc doma, než kdekoliv jinde. A právě tam chci být. S tebou po celý život. Přeji si, abys byla první osobou, kterou uvidím, když se ráno probudím, a poslední osobou, vedle které usnu. Po celý zbytek svého života. Moc tě miluji. Is the best thing I have found. You're the best thing